Takže čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme zase video z této série. A může se to už prosím načíst. Jak neoriginální. Hřev. A lidi, u té anglické abecedy je sakra už. Nevím, 19 zhlédnutí, jste, no, nevím, jakože, já chápu, lidi potřebují vědět anglickou abecedu, tak se kouknou na moje video, kde jsem v tom úplně profík. Jsme vážně skončili minule tímto, ani nevím, kde jsme minule skončili, ale prostě jsme někde skončili minule. Prneš, tak tě zabiju. Ani už je nenávidí. Já prostě zabiju. A tak toto! No, no, tak se sprnu. No a co to mě to má zajímat? Ty chlupata smrdlapt. Já už můžu ganu. Tady, tady, tady. Já ani spadnu mobil. No, ty nevíš. Teď netušíš, co tě čeká. Teď tě čeká smrt, kámo. Čeká tě smrt. Ha, my kredit. Co, ale on ani nevyzbíral. Ježiš, já jsem chtěl dvakrát omylem. Dobře, beru dvakrát. Jo, je to víc peněz. No. Toto. Já vlastně to nemůžu skipnout. Ještě 11 sekund. No dobře, mám dvakrát. Aspoň můžu trošku. Aspoň můžu trošku upgradeovat. Jo, chápe. Sakra, už nemám coiny. Ježi. No, ty netušíš, kolik to má. To je jedno, to zničí. To je jedno. Hlavně, že ji zabiju. Baaa, už zas. Kdo to sakra zvoní? Ach jo, no, zvonilo tady. Tady zboží, že nám přivezli. Jo? Berete to. Takovej malej střih. To asi nevadí, co? Jistě, že ne, proč by mám měl vadit střih? To byste nebyli normální. No, není to úplně zase příjemný, jak se ta obrazovka změní. Haha, bum. To snad mluvím dobře. Wow. Určitě chtěli byste českou abecedu? Ne? Nebo jo, aha. Toto má být vtip. Bang! Tohle bylo easy. Si teď koupím ty many. Ještě tady ta idiotka. Pořádně zastřel. Oh, pardon. Skloně si jste to krknutí slyšeli. No, někdo musel slyšet, jestli tam jsem teda dobře slyšet. A jestli vůbec dobře mluvím.
HB. Wow, level complete. Uiii. Až pak si uvědomil, že nemůželi. To je dobrý, už to můžu skýpnout. Chci rejtit. Rejdit. Jsem rejt. Tak. Toto jako má být vtip? Ne, nemá. Je to těžké. Bang! Asi mi přijde, že točím stejně jako Furma. Mi řekl, že jde taky natáčet. Prej, to bude nějaký blok? Jestli uvidíte tohle video dřív, tak si... Uj, bang! Zase reklama. Zdar. Veverko, nebo to se jde za čas. Veverka je... O, to video má sakra. Ono nemá moc minut, má strašně málo minut. Teprve 3 minuty. Jo, vlastně. Nemá 3 minuty. A už víc. Ono je to totiž sestříjaný. Chápu. A toto už dám. Bang! Tut. To. Donate. Mně na to nevyzbydl náboj. Bang! To se směješ. Je sakra, lidi, mě se chce čůrat. Tak to střihnu. Čau. Jo, jsem zpátky. No, všude reklamy. No, tak to nedám. Open game. Cože já nemůžu přijít? Kolik bude stát? Meče budem házet? Budem házet dual šoky. A jo, na Vánoce budu mít PlayStation 4. Ukončíme video dohraním tohoto levelu. Což nevíme, že si to dohrám teď. Nikdy nevím.
protože do toho fakt hodně stream. Proč mě kopíruje? Hej, toto není možný, ale to je úplně stejně jako já. To nemůže, ono to jde prostě stejně jako já. Ono to... Není to úplně zábavné natáčet toto video. Tohle bychom mohli dát. Aha. Tak ještě poslední pokus. To video chci ukončit. Snad bude aspoň nějakou dobu mít. Sakra. No nic to lidi tak. Proč vlastně se koukám na reklamu? Jo, tak tohle by bylo asi pro tohle video. Všechno, doufám, že jste si užili. A zatím čau. Čau.